Ladies and gentlemen, je mi obrovskou ctí a národním svátkem představit vám další mod pro Team Fortress 2. Haha. A dneska se společně s vámi podívám na Super Smash Fortress. Nebo taky Smash Fortress 2, oba dva názvy jsou relevantní, takže co už. O co se tady v podstatě jedná? Jedná se o to, že musíte vyladit nepřátelský tým do mrtě. No dobře, teď si říkáte, vyhladit nepřátelský tým, to není nic takového pod sluncem. Ale tady to jde udělat jenom tak, že je srazíte z okraje mapy. Což vypadá jako docela náročný úkol, ale nebojte se, mod ví co dělá. Vaše zbraně mají vylepšený knockback a mají trošičku odlišné účinky a některé zbraničky jsou tady taky zakázané. Typický příklad, prakticky všechny scoutovy primární, jde po mě hajzle, prakticky všechny scoutovy primární zbraně. A to ze zcela pochopitelných důvodů, protože kdyby tady běhal scout s Four Signature, tak napáchá poměrně brutální škody. Jinak modifikace funguje na systematizaci životu, takže když vás někdo, na systému životu, takže když vás někdo odpálí z okraje mapy, tak máte ještě dva pokusy na to zlikvidovat ten přátelský tým a potom musíte jako v standardním arena módu počkat, dokud neskončí kolo. Jinak ještě tady jedno konkrétní specifikum a to, co tady právě vidíte, tady tyhle ty blbosti. Tady ten halloweenský košíček, který obsahuje buď negativní nebo pozitivní věci. Tady ten inženýr si právě sebral stannutí, že se nemůže hýbat po několik sekund, což v této situaci není moc podlený. Já jsem největší pravděpodobností dostal headshot a kolega se mi právě mstí. Není divu, protože nechat se zdominovat zrovna v tomto typu hry, to je docela ostudný. Protože to je hodně velká náhoda, když vás zabije někdo čtyřikrát po sobě. No vydá, jak se mi daří. To prosím s tím lukem docela lamím. Já zdůraznuju, nejsem, ani když jsem nebyl moc dobrý sniper. Jo, jinak, prosím vás, odpověď na první otázku, ano. Skra zemři. IPina bude jako vždycky v popisu videa. To je můj styl. Sakryš, on přijde to nechá. Jenom, tady ještě jedna důležitá věc, na kterou jsem zapomněl upozornit, zrovna na této mapě je tady tohle. Do toho, když vás odpálí nepřítel, tak skončíte tady v té prostřední šachtě a jste mrtví, tak jako tak. A prohráli jsme. On nakázal proletět. No, jak jste mi viděli, jako sniper mám v podstatě jen omezené možnosti. Buď můžu pálit z luku, a nebo někoho polít močí a potom využít kombinaci bušvaky, že mu dám kryt. No, samozřejmě tady funguje to tak, že když má někdo minikryt nebo kryt, takže letí dál. To je pochopitelný, doufám. Jinak, jak si se sami všimli, tady ta mapa má strop. Tady jsou vlastně dva typy map. Jedna ze stropem, druhá bez stropu. A to vám si tvrdí, že na odpalování jsou mnohem jednodušší mapy bez stropu. Ale tak to už je takový detail. Moment. Ha! Jak se myslíte, tak v pozadí hraje soundtrack z Pokémonu. Ta hudba není ode mě, ta hudba je specifikum tohle srdu a podle mě to je takový hezký činění. Tak teď, jak jste si sami všimli, tak jsem si připnul na medika. Medik, ačkoliv se to nezdá, tak umí být poměrně efektivní klasa. Hlavně díky tady té úžasné, brutální kuchátorské záležitosti, které si říká Ibrso. Protože jak jistě víte, když někoho seknete Ibrsovem, tak se vám nabije část Ibrcharge. A když potom se vám Ibrcharge nabije naplno, tak olala, můžete napáchat velmi brutální věci na této mapě. Tak, ty zhebneš, kde seš, nezhebneš, přežil jsi, parchante, nevadí. Už mám nabito, tak komu to dám to třeba tobě. V podstatě jsou tady dvě možnosti, jak dát za medika. Buď si vezmete v mediganu obyčejnou, nahodíte klasický Ibr a budete páchat škody, anebo, a to je možná lepší varianta, si vezmete Critskrik. Critskrik si vezmu hnedka v dalším kole. Musím konstatovat, že Critskrik je snad jediná medigana, kterou nemám strange. Dobře, ještě o Vakinator nemám strange, ale ten stojí poměrně za pytel, ten skoro nepoužívám. Jo, strange, Critskrik není strašně dají. Dobře, teďka tady jsem se trošku zamyslel a nedělám to, co mám. Jinak, tady de facto každá klasa je poměrně efektivní, co se týká, no, efektivní. Za každou klasu jde hrát relativně efektivně, když víte, jak na to. Snad až na Heavyho, nevím, Heavy. No, tak záleží na okolnostech, ale i Heavy může být poměrně to byl brutální home run. I Heavy může být docela efektivní, co si budeme říkat. Jinak, zapomněl jsem tu říct jednu věc. Nemalujte si, že si vezmete Pyra a budete všechny airblastovat. Pyro má zakázaný airblasty, takže může tak maximálně zapalovat. Ale nemyslete si, na to zapalování tak je docela efektivní, co si budeme říkat. Jaways, ty mě přestaneš šikanovat, Grázle. To byl Krit. Krity jsou nepříjemný. Tak, zmasakrujeme tady tyhle ty grázly. Už mám asi plný Iber, výborně, já se nestačím sledovat. Tak ale, kamaráde, ty potřebuješ... Ježiš, ten scout mi stojí v cestě mrcha. Ty vypadáš, že potřebuješ... malou lekci nesmrtelnosti. Ty? No, mám. Měl v ruce ten debilní Reach. Jaká nesnáším, když potřebuji někoho vyléčit a on má v ruce Reach.
A jedno, jestli je skipla nebo equalizer. Obě dvě tyhle ty verze nemám rád. Hele, 8 sekund, vyhráváme, doufám, že jo. Tak, už to zkusíme nějak dorazit. Jo, jinak rozhodně direct hit je poměrně brutální záležitost. A jsem tuhej jako někdo druhej. Tak si vezmeme si kritický po tohoto kolo. Jen tak, abyste viděli, jak to vypadá. Kritický, který může napáchat poměrně značný škody. Tak aspoň doufám, že tady funguje. Jsem si to pravda nestihl vyřešit. Ano, funguje tady výborně. Takže tohle by mohl být značný rock'n'roll. A ještě si hodíme taunt. Jen tak. Pro štěstí. A tohle si nepletu taky soundtrack z Pokémona. Já si teďka nejsem úplně jistý, jestli to nějaký konkrétní remix, ale ani bych se nedivil, kdyby to byl originál. Předtím mi to trošku remixování, pravda, že Pokémony jsem viděl na poslední buchy kdy. No jistě. Viděli jste to? V té věci byly kryty a já blbec jsem to nestihl vzít, do mě tady odšívá. Dobře, hlasujeme pro další mapu, já přesně neznám, nevím, která mapa je která, takže jsem si prostě jednu typnul. Tak, a já bych teďka rád ve zbylém čase si nabral Ibra. A nejde mi to do pytle, au. Ty, dobře. I'm very bad medic. You are such a bad doctor, asasichre. No je to možný? Jsem možná jenom nefiknul, dobře. Teď jsem na to, že já bych tě fikal, ty. Scheiße, nein. Štupit, asasichre, štupit. Nevadí. Ještě máme pořád minutu na to, abychom si nabrali kritický kurník. Tato kolo se mi nějak nedaří. A jistě vám nemusím vysvětovat, toto jde. Prostě spustím kryty, vraždím kryty. Tak, nechte mě si nabrat, sakra, už. Jdi mi z testy. Jdi mi z testy, no dobře. Ale ho fakt odpal, dobře. Tak, tebe nemám rád. Ne, prosím, odpolí mě, já si potřebuju nabrat. A už mám nabráno, ale nemám to na kom. Dám to tobě. Ježišmada. Dobře. Zase jsem se zmýlil, zase, že Critz Kick má standardní brčarč. Pardon, to jsem nevěděl. Pamatuju časy, kdy tady Critz Kick fungoval normálně, ale oni to asi museli v době nedávné opečovat. Což je škoda, protože ten kritický tady způsoboval opravdu brutální genocidy. Ale dostal mi to... kurníku, zase letím. Na to dostal mi to pochopitelný. Fuj, nevadí. Už tam toho moc nezbývá. Bude nejspíš nová mapa. Doufám, že jsme hlasovali po nějakou mapu, která má otevřený výko, která je beze střechy, abyste mohli vidět, jak tam funguje. Ona, přiznám se, že ne každá mapa je úplně hezká. Musím konstatovat, že odpadl jsem ho, neodpalil kurník shopping. Naopak jsem mlác od někoho, no, dobře, tak si spust ten Iber Church, prachante. Naopak musím říct, že jsou tady některé mapy. A tato to zrovna není, je tady jedna konkrétní mapa, nevím jak se jmenuje, ale poznáte ji, jsou na ně takový barevný bloky, každý tý tam má svůj spawn point, co stojí proti sobě. A je to krajně na hovno, to vám teda řeknu. Tu mapu fakt nemám rád, tu jednu konkrétní. Já vám možná ukážu. Kurník. Tak ztrácím čas. A víš to, já tě ušetřím, budu tak hodný. Haha. Okej, tohle je jiná mapa a proti ní stojí poměrně brutální přesila. Mám skauta, což je postava, která může prakticky jen pobíhat kolem a mlátit všechny ostatní po hlavě svojí zbraní na blízko. Jako ano, může požívat sekundárky, ale ty zbokačky jsou de facto skoro na pytel, takže... No dobře, můžu tady požívat taky drinky, to se taky hodí, ale... No co si budem říkat, nejsou moc efektivní a člověk mnohdy nemá čas to vypít. Tak, a ty polečíš, sakra. Vím, ta mapa je teda, jak jste si sami všimli, odzdušněná, to je jako hezky. Vypadá to jak nějaká skládka nukleárních raket, takže... Jdete mi chviličku, bum, no to jsem mohl čekat, že se nic nestane. Ne, sranda, jsem samozřejmě počítal, že se nic nestane, ale jen tak... Pro oddech mě napadlo, že bychom do toho mohl praštit, to jen tak, že jo. A třeba když prčím tady do téhleté, ne, sranda, dobře. Měli bychom se věnovat zabíjení nepřátelského týmu, dokud to jde, a ty odleď, sakra. Mrcho jedna. No. Tady máme očividně tým super léčících se mediků a já letím vstříc svému osudu tady do té měsíční krajiny, nebo kde to jsme. Dobře. Já jsem hlasoval pro Pur, já jsem nechtěl hlasovat pro Pur, já jsem si chtěl vybrat sekundární zbraň, to je prostě, vždycky jsem hlasoval pro nejlepší, pro co jsem hlasovat mohl. A tady to vidíte, když vás nějaký server spamuje s pravama, který nechcete, takhle to dopadá. No, teď jsem omlíkovaný, ty hložně milý, a naštěstí to není tak obrovský postih, jako třeba kdybych byl zažadetovaný, to by bylo horší, tak. No a ty... Ano, to je vložně příjemný, když se to stane. Samozřejmě v situaci, kdyby tady byli nepřátelští snajpři, což tady tuším nejsou, tak při bongnutí jste velmi rychle mrtví, protože jako nehybný cíl jste... A vidíte to? Jenom já můžu mít takhle debilní simulu dvakrát po sobě, to není normální tadyhle to.
Jako každý normální člověk to najde jednou, tady ty blbosti, a já to musím dát dvakrát, no to je vlastně sprostý. Tak. Jo, ale já mám značený pro smrt, toho bych mohl využít. Samozřejmě pokud si mě ptáte, jestli se hodí za scouta hrát s válečným vejřem, jak to je proti v originále Fun of War, tak jak bych to řekl, ano i ne, jako označit někoho pro smrt je dobrý, ale na to stanu, co potom s tím, když označený je pro smrt. Jako odpalí ho to, ten vejř taky, ale jako přece jenom je to vejř. A není extra. Dobře, změníme klasu, půjdeme za mistra Soldiera. Já teďka zkusím taktiku kombinace odpálení klasickým raket, no prostě klasickou bazukou a laser shooterem. Hej, myslím, že to bude, protože na kombinaci s touto blokovnicí jsem byl vždycky levý jako kozácká šavle. Ale se už to podaří, aby jsme se neříct té fůl. Odleď! No, dobře. Není to tak efektivní, jak jsem si myslel, no tak ještě Bodeci nabral Ibera, no tak je krásný, tak... No jasně, třikrát Ibr, no to je roztomilý. Je vidět, že tady ti hoši očividně hrajou taktiku kombinačních mediků, což není zrovna moc příjemný, co si budeme říkat. Já nevím, myslíte, to se jedná, to je takový to klasický, kdy jeden medik léčí toho druhého, ten druhý všechny mlátí Ibr Sauem a potom se společně tady ti blázni kurník shopping. Sakra, byl nějak ve vzduchu dlouho, sakra, ne? Mecha jedna. Odleď, hajzle. Říkejte mi, že tam zacouval sám, no dobře, tam zacouval sám a já jsem mu dorazil. Chtěl jsem říct, že jeden medic, čále, to je úžasný. Chtěl jsem říct, že jeden medic léčí toho druhého a ten první medic všechny mátí Ibrsovem, čímž si nabíhá, nabídá Ibr Charge a jakmile do Ibr Chargeuje, tak odleď. Sakra! Musel tě tak debilně, že jsem ho nemohl... Dobře, tahle věc mě moc dlouho srát nebude a ty, co se sobě myslíš, že seš? Co se sobě myslíš, že seš, grázle? Dobře. To se nepovedlo. Korník, nevadí, čekajte, já se nebiju brokovnici a pak tu svině pošlu na běžnou dráhu. Já to vám ručím, barabim, barabum, no a konec. Vyžral mi ho. Kapitán Ropucha. No. S těma Amerikama bude trošku těžký pořízení, protože já nevím, jak si mám s nima poradit. Jsou příliš nebezpeční. Bohužel tomu tak je. Možná se snažit vyhýbat se těsnému kontaktu a snažit se odpalit. Korník, kam až letěl? Tohle není to, o čem jsem mluvil ani zdaleka. Ale že on použil airstrike, když jsem viděl spoustu raket. No je to možný. Čekejte, mám... No, jo. Jsme to prohráli, no. Poměrně brutálně. A vidíte, že mají největší borový skóre, to je pochopitelný, protože tahle taktika... Když se domluvíte s vašimi nejlepšími přáteli, tak je poměrně brutální v tomto modu. No, tady budu pobíhat a hýbat rakety a třeba se nenechám zabít. Dobře, já zkusím jinou taktiku a to je přímý pálení. No. A hra mi dovolí, abych si změnil vybavení, až potom to mě zabijou, což je smutný. Navíc ještě platí nízká gravitace. Au, au, jsem mlácený, dobře. Sakra, byl ve vzduchu, já jsem to nevyužil. Nebo využil? Za nemám nabito, sakra už. Samozřejmě, jak jste sami viděli, tak za First Blood dostanu kryty. To je sice fajn, ale řekl bych, že vzhledem tomu, že ty kryty trvají... Kolik to bylo? Sekundu, dvě? Tak to není buch jak efektivní. Bohužel tomu tak je, ježišmarad. Ty jsi ode mě klič, pajra hnusnej. No, počkejte, potřebuji si nabít. Tady ještě nějakých taky tolik nošiva. No. To byla krytka! Kde je? No. Moc to efektivní to tady nebylo, jak letěl vzduchu mrcha. Ježiš, dojka, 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 dojka! No, a nic. Dobře, už aby mě zabili a abych si mohl vzít direct hita. S tím to bude, to vám si tedy podstatně efektivnější. Samozřejmě za předpokladu, že se trefím, a já nejsem moc přesnomuškáč. Proto asi nejlepší klasa, za kterou umím hrát, je medic, protože medic... Sakraš. Protože medic, že jo, u toho nemusím střet, u toho běhám a akorát aktivně léčím lidi kolem. Sakra, odleď, grázle. Čekejte, jo. Dobře. Teď vidíte, že jak medici u nás, tak u nich zvolili stejnou taktiku, no tak my si asi budeme hrát na píseček a necháme ty mediky, ať se pořezají sami. Odpalím tu jadernou nálož, ne, se neodpalím. Odleď! Dobře, tak asi ne... co to bylo? Čím jsem to dostal? Čím jsem to dostal, pokud z toho hrány? Dobře, nevadí. Tak mám no 18 sekund mám svůj, no tak to si můžu jít, člověče, bodnout. To se můžu jít bodnout. Jsme 7 na 7, tak to vypadá na pat.
No, takže by se mi podařilo, nepodařilo se mu, já jsem si myslel, že ho sejmu ze vzduchu a padl ice, no. Tady je to 7 na 7, no. To vypadá na pad. Nevadí. Příští, my jsme vyhráli. Zázraky se dějou, dobře, fajn. Beru. Exterminate. On to přežil. Moc jsem tomu týmu nepomohl, ale co už. Že bys umřel konečně, Grázle. Kašlu na tebe. Dobře, tak teď. Teď pojedu s Drakehitem. Protože ta hra předtím mě moc nechala. Nož dor. My asi půjdeme po sobě, že? Ano. Myslel jsem si, že mých pár dřepů ho odkáže do patřičných míst, že po něm nepůjdu. A ne. Takhle samozřejmě nefunguje. Občas ze srandy, když je první kolo, tak taunt tím. A třeba si někdo přidá, když jednou se mě podařilo, že kongovala půlka serveru. Jako nekecám, jsme spustili velkou Kongo challenge, mě tady ošívá. No ty vole! Vezmu tři dýně po sobě a vždycky je to negativní. Pane bože, začně trestáš. Je to mě takhle ajzle, jo? Schweinhunds. Dobře. No. Umím létat. Sehr gut. Scheiße, Medix. Ačkejte, to jim vrátím. Ech, tam přestanou Eber Charge a taky poštu. Ale teďka schválně, vezmu si tuhle dýni. Aha, dobře, to je nějaká blbost. Ale zase nic, to je krásný. Odleď, šmaria, odleď. Dobře, moje schopnost defice je opět velmi... No, tak to je krásný. To je vyloženě krásný. Odcházím s bohem. Jdu se vystřelit na měsíc. Hrajte se tady sami, debilní medikové. Aha, Eber, haha, vidíte, jak to je, když je proti vám někdo s Eberem, vidíte, jaký to je? Dobře, zkusím kuchnout někoho jiného a ty mediky nechám svým osudu. Nemusím se s nima, tohle mohl být přímý zásah, kdybych nebyl levý jako kozácká šele, dobře. Si musím k někomu přiblížit, jako třeba teď, a ošít, no. Že bys hebnul, to se říct nedá. Sakra, dobře. Oli, ty si chceš hrát na panvičkování, jo, v tom mě ještě nikdo neporazil. Au, dobře, to byla činichovka. Pojď si hrát, hajzle, pojď si hrát, pojď si, dobře. Au. Panvičkování, volna, pánev. Vidíš, říkám ti, mě v tom někdo, to je hajzel, to je skandální tohle. Takový krásný zásah a ta mrcha to přežila. Teď mi už někdo vyžere, co? Už to vidím. My jsme prohráli. Sebevražda není hračka, dole je za mě. Dobře, a teď v přímé televizní premiéře si vezmu Le Spy. Tady za Spy je zbytečně dokomplikovat. Jediné, co můžete dělat, je backstabovat. Nazdárek, ježíš, já nemám vybraný taunty. Za spáje těch tam mám víc, přísahám bohu. A zase máme hudbu z Pokémonu, fajn, to beru. Tak co, dáme si souboj na backstabování, nebo nedáme? Dáme, výborně, to mě těší. A no, tak jsem se proletěl. Protože mě backstabnul, nevadí. Budu předtírat, že jsem v modrým týmu. No samozřejmě je lepší používat obyčejní hodinky. Dobře, tohle byla blbost. Co ty? Ahoj. Já být kamarád. Dobře, já lhát, nashledanou. Je lepší používat klasické hodinky, protože Dead Ringer máme tady ale úplně na hovno, co si budeme říkat. Aha, Cloak & Dagger, ten taky, ty se nehybuješ, sakra už. Vidíte, jak je to efektivní? Vidíte, jak to umí být efektivní, ten backstep, když vám to klapne? Velmi brutálně efektivní, tak abych si mohl šlápnout i na ty mediky možná. Ježiš, mi to rozbilo, jsem to chtěl tady vystapovat, nevadí. Spájeme mi velmi efektivní, problém samozřejmě, když se na vás sypeme moc lidí, tak to na něm. Mám jako příjemný, vy mě ignorujte, pánové, já chtít, aha, to byla blbost. Zapomněl jsem, že mají toho Ibra, no, nepřemýšlím. Já být neviditelná bestia, kterou nikdo nezná. Tak, teď se za správných okolností zviditelním. Naberu si kryty, což... Měl být backstep, protestuju, au. No, tak jsi s něj ubral neviditelnost, jsi spokojený. Ty stůj, chci tě backstepnout. Ježiši krste! No. Ne. Naštěstí, když vás jenom tak odpalí hezky do vzduchu, tak to má tu jednu velmi zásadní výhodu. Ježiš, to něco jsem chtěl. To má tu zásadní výhodu, že vy letíte a můžete se přestojit ve vzduchu, to jsem... Dobře. Hele, letání je zdravý. Hra za Spy v tomto modu má jistý výhody a jistý velký nevýhody. Samozřejmě ta velká nevýhoda je, že když hráči poznají, že vy jste Spy, tak jste v podstatě prdeli. Jo, a na druhou stranu, kdo to pozná? Třeba ten borec neměl nejmenší tušení, já letěl. Bude to přežil, hajzl. No nevadí.
Ne, vždycky mají hajzlici štěstí a třeba tady ten borec, ten taky zjevně nemá nejmenší tušení, tak ho píchneme, nepíchneme, protože jsme leví jako kozácký čavle do pytle, nevadí. Ne, každý den musí být posvícený, ty! Měl být normální píchanec, nevadí, využiju svůj nečekaný lid k tomu, aby se rychle přeměnil. Teď je ze mě Spyro a zkusím kupnout tady toho hajzlíka. No samozřejmě, když se člověk dostane do vzduchu, tak máš trochu šanci to stočit! Kurník, to letěl někam na Mars. Mimochodem, naši medici, co tady strašili, už nás dominikovali, tak. No, proč znám, můj pokus o face step se nesetkal ze sebe menším úspěchem. Nevadí. Surprise, motherfucker. Tak, tohle byl stále oficiálně protažený backstep a náš nepřátelský spy letěl až někam do pr. Tak, no, byl jsem rozpoznán, to nevadí. Proměním se zase něco jiného. Co ty tady strašíš? Chudinko, jak jsi tam zaseknul. Přišel tam, myslím, že to přežije mrcha. A je tomu tak doprčit, stůj ty mrcho, já tě moc dobře vidím, grázle. Ne, noj, doprčit, takový kousek! Jo, ale byl odpal, a ne, přišel to. On je ten, olalalala, zvýšená rychlost, to se hodí! Špatně použit to. No nevadí. Jsem se aspoň proletěl, a vy si můžete prohlednout, tak vypadá můj úžasný mrtvý spy. Nevadí. Tak, ten se tady taky přímo staví na to, aby ho píchnul. No. Dobře, a poslední doražení, to se hodí. Dobře, úplně na poslední raz si s vaším dovolením vezmu Pyra. Tohle je s odpuštěním jediná chvíle, kdybych tak nějak akceptoval hrát s Backburnem, protože Backburn tady má skutečně nějaký aspoň základní efekt. Protože vy samozřejmě, když se někoho vrhnete zadu, tak mu dáte kryty, to je základní princip Backburnu, a samozřejmě kryty znamenají, že váš dají protivník letí do pr. Ale jako Pyro máte omezený zdroje a většinu vám rychle dojdou náboje, což není moc příjemný, co si budeme říkat. Většinou se takhle vyplatí plamenovat, buď když na někoho jdete ze zadu, anebo když je jste jednoznačně u kraje mapy, jinak je lepší takhle odstřelovat flargankou, v případě někoho sekat zbraní na blízko. Znáte to. Člověk musí přizpůsobit strategii okolnostem. To je náš kapitán Ropucha, toho necháme na pokoji. A půjdeme se plejtnout. Samozřejmě, jak jsem naznačil v úvodu, to tady hrát úplně za jakoukoliv klasu. S trochou umu. Mimochodem, teď se nacházím v té zóně, kdy mě čeká brutální smrt. Nečeká, nevadí. Nacházím v té části mapy, kdy je ten Pyro poměrně napitel. Protože Pyro je vynikající na ty části, které jsou volné, co se pohybu týče, nebo když jenom na kraji. Takže já tady zkusím odčíhnout, jestli na nějaký intelektuál tady nepůjde ke kraji. Nepůjde. Naopak se proletím já. Ha, vedle. Nepůjdeš ke kraji, kamaráde? Půjdeš ke kraji, to je milé. No. A já se u toho proletím. No. No. Naštěstí člověk při tom letu, naštěstí, velmi velké naštěstí, má aspoň minimální šanci ovlivnit tu dráhu, takže je to aspoň jistá pravděpodobnost, že dopadneme bezpečně. Co ty? To byl dobrý hit. Bohužel ovlivnil dráhu letu, ale ne, drazil jsem ho, dobře. A dostal jsem přímý zásah. No. Co už, idiot je boj. Možná až mě zabijou jako Pyra, bych mohl ještě zkusit Demonite. Jo, už vám ukážu Demonite. Samozřejmě klasický Demoman s stykináčima tady jde hrát taky a jde hrát poměrně dobře, ale no, tam není nic specifického. S tím Demonite je to větší standard, zejména když někoho brutálně trefíte. Co ty? Jdeš si pro smrt? Ale tohle je skvělá příležitost vyzkoušet plamenomet, možná, když to ten trošku postojí. No a já mu běhnu přímo do rány, to je hodně inteligentní. No. Aspoň jsme vyhráli, když už nic. OK, takže Demonite, no. Co se tady dá dělat? No, moc ne. Zejména v situaci, kdy se dostáváme do času, kde tady je 5,5 lidí, tak můžu akorát takhle odstřelovat. Doufám, že někoho trefím. No. Ty, odleď, hajzle. Zebnul? Nezebnul, nevadí. Nepřátelský tým je tvořený jedním spajem a tady tím demohnustákem. Vlastně, jako Demonite máte poměrně omezené možnosti. Je dobré vzít si nějakou primární zbraň na střílení, to je bez diskuze. Plus samozřejmě, kdo mě to řeže, hlavně odkaď. Plus samozřejmě mečík, tak je bez diskuze. A v ideálním případě Splendid Screen. Protože mě ani nenapadá, jaká jiná zbraň by, že má kryty mrcha. Jaká jiná zbraň by se dala v těchto okolnostech? Ty vole, ole, už jsi to vzal kryty, ty mrcho jedna. Ani nenapadá, jaký jiný štít by se to v tom případě dal použít. The Titaner nedoporučuju, no tak jako Shelby, ale jako jen v velmi jistých ohledech a
No, Chargin, tam ten druhej základní, ten už vůbec ne. Whee! Díky, že jsi mi narušil charge. No, a to, že je toto možný? Je toto možný? Prosím, kolikrát si vyberu tuhle tu dementnost a kdyby tam nebyl ten teplný pong? A proč to ne já? Co to, on spáchal sebe vraždu. No to je Magor. Jestli tam byl zase bong, no dobře, mlíko. Lepší než nic. Tak, ty dostaneš meče, mrcho jedna. Prosím, bys tak třeba hodně a stále se na nějaký místo, kde můžu použít. Tak, výborně, přesně tohle. Dobře, tohle nebylo úplně to, co jsem chtěl ukázat, ale myslím, že se to už jednou viděli, ne? Snad. Vidíš, jak letěl, fajn. Tak teď. Ne, dobře, styl mě našít, sakra. Mrcha, furt to přežívá, hajzl. Sakra, zhebneš. No, tohle je pro ně samozřejmě výhodná pozice, protože to mě může, proti mě může ošívat velmi kvalitně. A já jeho očividně taky, to je milé. Juhu, a nemůžu tam utít, to je smutný. Hele, vidíte, tohle je docela ohavná taktika, kdy ten gentleman namíří tohoto zbraní někomu na hlavu. A odpálí ho, jo přesně tak, jak mě chtěl našít na hlavu, a odpálí ho někam do prd, což je krajně hnusná taktika. Za to zaplatíš, ty hajzle, za to zaplatíš, au. Mě řezat nebudeš, Miko, mě teda řezat nebudeš, tak a odletěl zhajzle, přesně to ti patří. Tak, jo, no, já bych vám chtěl ještě předvést ten útok štítem, ale ono není moc od koho. A, no, výborně, a ta hra si mě teďka snaží omluvit, protože jsem si sedl, respektive sedl, to říkám sedl, ale padla mi přímo na hlavu Ibr, tohle se bojím, přímo na hlavu mi padl Ibr na 6 sekund. Já jsem samozřejmě nevyužil, ale jako, beru to jako snahu o omluvu. Chudák spaj, co si to stalo? Uhu! Je možné, že jsem se netrefil, ano, je to velmi možný. Nevadí, aspoň se tady X Agent udělal multikill. No co já, počkej, tak. A no, hra se mi omlouvá, no to je úžasně, ta modifikace se mi snaží udělat teda dost. To je krásný vložně. Tak, co ty? Dáme si duel. Dáme si duel. Ha, vedle, vedle, au. Ježíš, pomoc. Uhu! Sakra. To mi nevyšlo, stejně tě umlátím. Stejně tě umlátím, grázle, děj se co děj. Nechceš bojovat jako chlap? Nechceš bojovat jako chlap, co? Ne, dobře, beru zpátky, bojuji jako chlap. Nevadí. Já mu to ještě vrátím 3-1. No, myslím, že tohle byly mé dva poslední životy, díky, že mi to vyžral, no nevadí. A myslím, že to je jako ukázka tohle modu bohatě stačí. Já vám tohle ten mod musím se někdo pročit, protože podle mého soudu je dost zábavný. Juhu! A to měl být home run, já protestuju. Minikryty? A nic mi nestihl použít, zprostý. Ale letěl jsem já, nevadí. No tak ať ne, já to neudělám, nebudu hajzel, neboj, počkám, ještě to přejde. Uhu! Viděli jste to, to byl duel dost koho, asi schválně. Pardon. Sorry. Nějak mi to nedošlo, že mi naznačoval, že nechce útočit, no když u těch lidí ještě ne, ještě, člověk neví. Nevadí. Takže díky vám za pozornost a to už jste ty ukázky všechno. Samozřejmě, že jsem nestihl ukázat všechny klasy, ale řekl bych, že ty podstatný jsem ukázal. Za inženýra tady jde hrát víceméně jakž tak, ale není to bukví jaký, za heavyho to jde taky, ale moc jistě chápete, že ten heavy tady je velmi snadný cíl prakticky pro všechny. Takže vám toto cestou děkuju za pozornost a pravděpodobně soudě podle těch zvuků očividně zabijí. No nevadí. Takže Fantaonimo, pánvičky s vámi a podobné věci a já si musím změnit design toho heavyho, protože tohle je na nejvíc odpudivý. No nevadí, mějte se hezky a zas nikdy.